V dnešním videu se ukážeme, jak kompletně zautomatizovat celý systém nahrávání YouTube Shorts, Instagram Reels, ale i dalších jednotlivých příspěvků. To jsou všechno jenom za pár minut práce, úplně zdarma a v několika jednoduchých krocích. Budu moc rád, když mi na dnešní video dáš like, dáš mi semka i odběr, ať můžeme postupně růst až na 1000 odběratelů a potenciálně potom budovat ještě o to větší komunitu a my jdeme na video. Tak mi určitě dejte do komentáře, mi hoďte vaši zpětnou vazbu, co si o tom všem myslíte. Z těch videí hlavně chcete víc, nebo zdáhle Adrine, jedno a konec, radši se běž zpátky věnovat tomu tradingu. Tak či tak, v dnešním videu ti ukážu, jak právě zautomatizovat systém, jak všechno od základu až do konce za tebe vyřídí AI. Ty musíš udělat pouze 2 až 3 kroky, jeden z nich je to celé nastavit. Ta stránka se jmenuje make.com a je úplně kompletně zadarmo. Tohle je taky nějaká úvodní stránka a my zde nahoře klikneme na Create a New Scenario. Tím jsme se dostali do téhle fáze. Opět máme zde úplně čistý stůl, můžeme začít konečně pracovat. Opět krok za krokem se dneska ukážeme, co vlastně vy můžete dělat. Takže první tak si dáme Google Sheets, kde my si samozřejmě vybereme Search Rows. Na to si dejte pozor, protože těch variací je opravdu neuvěřitelně moc. Takže Search Rows je první, co nás zajímá. Já teďkon, když kliknu na tlačítko těch hodin, tak tady mě se vlastně ukáže počet intervalů a taky samozřejmě za jak dlouho, po jak dlouhé době se daný systém zautomatizuje. Po jak dlouhé době se ten celý proces bude opakovat. Takže já si zde například nastavím 1440 minut, což by mělo odpovídat 24 hodinám, tedy jednomu dni. Dávám save a následně jdu pokračovat a kliknu na celou tu ikonu, tohle jsou právě Google Sheetu. Zde je pro mě důležité connection. Propojit si to se svým vlastním Google Sheets účtem. Takže pokud vy jdete na internet a napíšete Google Sheets, tak pod úplně stejným účtem, pod kterým vy jste se přihlásili na Google Sheets, se právě musíte přihlásit i semka, právě do make.com. Dalším krokem je právě ChatGPT, protože my si dneska ukážeme ten typ videí, ale máte nějaké pozadí a pod tím nějaký citát, nějakou větu, nějaké slavné osobnosti nebo kohokoliv jiného. My si dneska ukážeme 10 citátů od Luca Belmara, takže do ChatGPT tak zadám ten následující prompt. Dej mi tabulku s 10 citáty od Luca Belmara a následně ty kolonky, ty buňky sestav následovně. Máme ID, které začíná od jedničky, ale já jsme měli buňku 1, 2, 3 až po 10. Následně status. Mělo by to být nastaveno jakože to do, ale co ještě chybí udělat a poté, co si nastavím právě v tom make.com, aby to už jsem jako hezky označil, že už je to hotové, že je to done. Následně zde máme title, alias nějakou takový ten text, který prostě máte vždycky pod tím reelskem, pod tím shortem. Jo, takže nějaký krátký, s jedním hashtagem, který vlastně bude souviset s tím daným tématem, vlastně na které je právě ten citát. A aby neopakoval právě ChatGPT samé hashtagy, pouze jeden typ hashtagů na všechny možná videa, na všech 10, aby na každý použil trošičku jinačí hashtag. A následně poté samostatný citát. Jo, ten samotný citát, který by měl mít méně než 250 znaků. Samozřejmě nepočítá se tam ten autor, toho tam nechceme. Tohle já odbouchnu a počkáme, co nám ChatGPT vygeneruje. Samozřejmě, pokud to chcete česky, můžete mu to zadat i česky, můžete třeba požádat o nějaké české citáty, nebo teď já mu úplně v pořádku, tady potom co on generuje tu tabulku, můžu napsat, hele čete, udělej mi to o Lukovi Belmárovi, ale chci to v češtině, nechci to anglicky. Já to samozřejmě nechám anglicky, je mi to úplně jedno. Teďkon, co my uděláme? Tak my si tady nahoře, vpravo nahoře, jenom klikneme na skopírovat tabulku, jo, protože ID splňuje, status dobrý, title, jo, takhle to vlastně vypadá, co je ten název, a zde máme ten samostatný quote, takže skopírujeme si to, klikneme, jdeme zpátky do toho Google Sheetu a na první buňce A1 jednoduše klikneme CTRL-V. A na to teď hezky se nám to vložilo, takhle se to samozřejmě můžeme roztáhnout, ať to máme všecko OK, a máme to takhle hezky přehledné. My si teď tuhle tabulku nějak pojmenujeme, já si ji například pojmenuju jako LB2, jo, protože Luke Belmar, že jo, Luke Belmar 2, protože už jsem si tohle předtím dělal, abych si zkoušel, že jak to celý funguje. A teď máme tuhle tabulku. My se vrátíme zpátky do make.com a my si vybereme teď, že chceme select from drive, jo, a vlastně spreadsheet. Vy si můžete všimnout, že zde nemáme tu naši tabulku a to je úplně logické. My si totiž zatím uložíme, i přesto, že to nemáme hotový, a tuhle stránku si resetuju. A když se vrátím zpátky do toho editování, tak už bych zde měl mít přesně LB2. Takže to vyberu. Musíte vybrat přesně to konkrétní, s čím vy poté budete pracovat. Protože pokud vy se přihlásíte do toho Google Sheetu pod vaším normálním mailem a máte tam hromadu dalších tabulek, vždy je zapotřebí vybrat tu jednu konkrétní.
Takže vidíte, název tabulky je LB2, vidíte to tady nahoře. Tohle je právě ten systém, se kterým on následně bude ta umělá inteligence pracovat. A my jsme si zde vybrali právě LB2. Sheet name, to tady nemáte žádnou jinou možnost, prostě list jednička. Table contains headers, jasně, samozřejmě. Alias, že má právě ty nadpisy, že jo. Potom, jaké vlastně ty kolonky on má brát v potaz. To máme od Ačka až po CZ, jo. Ačko, a když půjdeme úplně dozadu, tak tady máme Zko, ale potom to jde právě až do té variace CZ, takže to necháme taky samozřejmě takhle stejně. Následně máme filters. Do filtru my si dáme status. My si dáme status a napíšeme si tam právě to do. Protože to se nám hezky určuje, co on vlastně má brát v potaz. Jo, to my vlastně chceme, aby podle toho on to filtroval. Pokud my bychom tam nenastavili status a nenastavili bychom tam to do, tak on by úplně v pohodě mohl potom vzít třeba druhý citát, který už by měl být dávno hotový, ale on ho vezme znova, protože on není označený jako, že už je hotový. Následně order by, tak si dáme raw number, následně file type, tak si dáme opět jenom number a sort order, tak si necháme na tohle s tom jednoduchým levelu. Následně tady dolů do limitu dáme jedničku, protože chceme, aby se nám vždycky zveřejnil jenom jeden tenhle citát. Následně dáme save a máme první buňku hotovou. Teď klikněme na tohle plusko a dáme si druhou buňku. A tam ta buňka bude Canva. Zde vybereme Canvu, opět můžete ani kliknout a zase. Ta Canva tady má několik různých variant, ale my chceme pouze jednu konkrétní, a to export a design. Takže na to taky klikneme. Vlastně se můžu dát třeba takhle dolů, je to úplně jedno. A again. Tady nahoře, já už jsem se totiž přihlásil, protože už jsem taky to dělal, ale vy tady poté kliknete na add a opět. Tím heslem a tím e-mailem, kterým vlastně vy se registrujete a přihlašujete do Canvy, se přihlásíte tady, aby to všechno bylo hezky spárované. OK, otevřel jsem si teď Canvu jako takovou, tohle je hezká, krásná úvodní obrazovka a zde my si buď vyhledáme, anebo najdeme formu Instagram Reel. To nás totiž zajímá. My chceme ten formát, chceme jednoduše to mít na 9:16, podle mě to je 9:16 na výšku. To je ten formát, který nás zajímá. Takže my si zde jednoduše teďkon nahrajeme naše požadované soubory. Vytvoříme si totiž to samostatné video. Takže dáme nahrát soubor. A jelikož to mám o Luku Belmárovi, tak jsem si zde předpřipravil vlastní jednoduché věci, které chci. Takže já si chci dát například do pozadí tuhle fotku. Takže kliknu jednoduše na to, nebo taky dám nahrát soubor, musím to mít samozřejmě uložené v počítači. A teď už je to jenom přizpůsobem. Tohle je další jediná manuální činnost, v uvozovkách manuální, kterou vy budete muset udělat. Jinak vlastně to všechno za vás dělá ta právě AI sama. Takže máme aktuálně pozadí. Následně jsem si opět na počítači přes Photoshop připravil tuhle kolonku. Jednoduše tahle místo, kam právě budu moct jednotlivý citát psát. Jo, právě mám tam Luka Belmára, tohle všechno je vlastně stáhlé přímo z jeho Twitteru, logo a jeho jméno plus s tou fajfkou, všechno je to vlastně jako by to psal on. Takhle to zatím vypadá. My aktuálně půjdeme doleva a napíšeme semka ten text. Vybereme si text a dáme přidat textové pole. Já tam napíšu cokoliv, jo, teď je to vlastně úplně jedno. Zvětšíme si to, ať to máme trošičku větší. A dáme si to na to místo přesně, kde to chceme mít. Opět, můžete si vybrat i font, můžete si vybrat cokoliv, co chcete. Já to dneska fakt nechám naprosto jednoduché. Tyhle detaily vy už si poté upravujte sami. Následně, co nás opravdu bude hodně zajímat. Tohle je jediná věc, kterou vlastně vy si budete buď muset předplatit, a nebo si to dát na 30 dní zdarma. Alias vy potřebujete teď Canva Pro, který buď stojí $15 na měsíc, anebo vy si jednoduše dáte taky, stejně jako já, 30-denní zkušební verzi zdarma. Protože my potřebujeme tohle kolonku, tohle hromadné vytváření. V angličtině je to nějaký bulk creation, tak nějak. A tohle my právě potřebujeme. Teďkon, co s tím? Dáme zde zadat ručně, zvolíme teda to bulk creation, alias hromadné vytváření. Dáme zde dole zadat ručně a jelikož dáme vymazat tabulku, protože to nechceme, a vybereme si zde 10 polí. Jo, vždycky kliknete na to poslední, vybereme si zde 10 textových polí, protože to je přesně to, co potřebujeme. Následně budeme zpátky na tu naši tabulku a skopírujeme si pouze ty naše citáty. Nic jiného, jenom ty naše citáty. Tak, ctrl C. Přijdu sem a dám ctrl V. Tak jsme mi tam ty citáty vložili, já klikám na hotovo a vidíte, že ten soubor se jmenuje prázdný 1. Tak my klikneme na ten text, na tu textovou formu a dáme připojit data. Proč na ten text? Jednoduše tohle je totiž místo, kde on se to bude obměňovat, bude se to totiž jednoduše nahrazovat. Dáme připojit data a vybereme prázdný 1, protože se to tak jmenuje. Dáme připojit prázdný 1 a dáme pokračovat. Vidíte, že on se teď vybral všechny ty citáty. Od 1 po 10. A my dáme vygenerovat 10 návrhů. Teď, když klikneme tady nahoře na zobrazy ve složce,
tak nás to pošle na jinačí verzi té kanvy. A again, tady tohle si zvolíme. A vidíte, že já už tady mám 10 vždycky jinak měnících se citátů. Jo. Tak samozřejmě tady je ten problém, že já jsem ten text dal moc velký, takže já ho můžu například takhle ho zúžit a umístit ho lépe. Jo, je to na mě, jak si s tím vyhraju. Vy jste totiž teď schopni z toho se fakt opravdu krásně nastavit. Takže já tohle s dovolením všechno poupravím, ať to má nějaký řád a má to nějaký smysl. OK, máme tohle krásně předpřipravený, máme to hotový, vidíte, že všechny ty quotes se hezky drží v té bublině, přesně tak, jak jsem to chtěl. Teďkon, každý ten citát se sice mění, ten text, ale ten obrázek v pozadí zůstává furt stejný. Chtěl by to trošičku okořenit. Proto já opět semka tady vlevo kliknu na nahrát soubor a vyberu si nějakou jinačí fotografii. Třeba tuhle. Všechny ty fotky jsem když jenom stáhl vlastně. Udělal jsem screenshot, ořízl jsem si to a poslal jsem si to do počítače. Vlastně přímo z Instagramu právě Luka Belmára. Jo. Teďkon, OK, máme tady furt ten quote, ale zase nám zmizela ta bublina. Takže dáme pozice, dáme vrstvy a dáme si to jednoduše za tu bublinu. Tak. A máme again úplně jináčí post najednou. Jo? A takhle vlastně my to můžeme udělat u kolika chceme, s kolika různýma fotkama chceme. Takže znovu můžu tam dát třeba tuhle fotografii, kterou si oříznu následovně. Třeba takhle. Dám tady znovu pozici, vrstvy a dám to za tu buňku. A vidíte, že vlastně najednou máme první typ, druhý typ, OK, ale najednou třeba máme i třetí typ. Jo, takže já například ještě třeba ten třetí vyměním za tuhle fotografii a najednou tady vlastně máme krásné 4 varianty, první, druhá, třetí, čtvrtá, toho samého, ale vlastně trošičku jinak, aby se to pořád nekopírovalo. Teďkon, velká výhoda tohle z toho všeho, celé té automatizace je ta, že vy si to následně nemusíte stavat do počítače. Jo, samozřejmě. Teďkon, všiml jsem si toho, víte, že vlastně ten zbytek je furt stejný, ale vlastně jenom pro dnešní příklad jsem tady právě zmínil jenom takhle 4. A jakmile tohle všechno máme hotové, tak my se opět vrátíme do make.com a pokud vám to potom bude dělat problém, tak znovu uložte si to a resetujte tu stránku. Nebo pokud vám to nepůjde ani tak znovu klikněte na to add a znovu se přihlaste. Může se stát, že ta kanva jednoduše se nesmí tak rychle napojit s tím make.com nebo obráceně, takže proto pokud vám nešlo zvolit folder ID, tak jednoduše to buď zkuste resetovat, anebo se zkuste ještě jednou na ten stejný e-mail přihlásit do té kanvy, i když jste to předtím udělali. Hlavně nezapomeňte to pokaždé ukládat, ať se vám ten celý proces nezruší. Takže máme folder ID, vlastně vezmeme design ID a teď my si musíme zvolit tu složku, protože tohle je ta původní, ta úplně na začátku, co jsme dělali a to nechceme. My chceme hromada 1 a hromada random znaků. To je to, co my máme aktuálně rozdělené. To je tohle. Tohle je to hromadné 1 a tohle je ten začátek. My chceme to hromadné 1. Takže my vybereme hromadné 1. Vlastně dáme type, v jakém formátu chceme z té kanvy exportovat tuhle danou věc. Máme to v PDFku, JPG, jak to chceme. My to chceme v MP4 jako video. Následně my zvolíme kvalitu. Máme horizontální nebo vertikální. Takže já si pro příklad na toto video zvolím vertikální a chci to ve Full HD. A v kolonce Pages my zvolíme ID. Tak a v ten moment vlastně my máme celou kanvu hotovou, takže zde dole dávám Save. Teďkon, co dalšího? Opět klikneme na další plusko a opět zvolíme Google Sheets. Tentokrát však nebudeme volit tady Search and Rows, ale Update Row. Alias, aby se nám to vždycky aktualizovalo. Jelikož my zde máme napsáno citáty, které jsou done, anebo jsou need to do. A tahle složka, potom jakmile se tam pošle, tak nám hezky vlastně odcinkne, že ano, citát 1 je done, citát 2 je done a co nám ještě zbývá, dát to to do. Takže zde my normálně necháme search by my path, tady se normálně klasicky necháme my drive a klikneme na tu složku, kterou my vlastně chceme aktualizovat. A ta složka se jmenuje LB2. To je opět to, s čím my jsme tady na začátku pracovali. LB2, takže my zde taky zaklikneme LB2. A dále my samozřejmě můžeme dát ten sheet name a ten je klasicky opět list 1, row number, my necháme prostě klasický, normálně row number. Zde následně table content headers, ano samozřejmě. A teď co my vlastně chceme změnit? My chceme změnit ten status, tady to Bčko, na done. Takže já tam napíšu done, aby se studu stalo done, že už je to prostě hotovo. A teď já tady klasicky, tohle si jednoduše taky můžete skopírovat, tak dávám opět save. Teďkon, co nás čeká dál? Dále já buď můžu dát přímo
tu sociální síť, kam to chci postovat, pokud je jenom jedna, ale nebo pokud jich je více. Například já ten typ videí, které jsem tam aktuálně vytvořil, chci nahrát na YouTube, na Instagram a dát to třeba ještě na LinkedIn, kamkoliv, na Discord to třeba poslat. Tak následně zvolím router, tady nahoře. Vlastně router je taková vlastně rozdvojka, roztrojka, může to být několikanásobný. Já vám dneska ukážu, jak to vlastně udělat s Instagramem, takže my si zde zvolíme Instagram for Business a opět zde si zvolíme, že chceme create a real post a dáme si to i pro YouTube. Takže já si zde dám YouTube, zvolíme YouTube a dáme upload a video. Tak a z tohoto důvodu my zde máme nastavený ten router, aby nám celý ten proces neposílal jenom do Instagramu nebo jenom do YouTube, ale aby se šel do toho routeru a instantně šel jak do IG, tak i na YouTube. U Instagramu já jsem bohužel nezjistil, jak se s tím tak spárovat, abych následně tu fotku nebo ten reel mohl poté pomocí právě toho automatizovaného systému uploadovat. Přihlásil jsem se na svoji e-mailovou adresu, na kterou chci, aby se to vlastně ono postovalo. A i přesto, že tady dole píšou, že potřebujete mít Instagram business account, tak i přesto, že jsem se ho nastavil, tak mi zde nešel vyhledat. Takže jestli si s tím vlastně víte rady, budu moc rád, když mi to napíšete dolů do komentářů. Já ho teda v dnešním případě brát nebudu a použijeme pouze ten YouTube. Na který, když si opět kliknete, tak zase přihlásíte pod stejným e-mailem, pod kterým vlastně vy chcete, abyste videa uploadovali. Například založil jsem si YouTubeový kanál, například s jménem Luke Belmar Edit, tak pod tím stejným e-mailem, pod kterým jsem si zaregistroval na ten YouTubeový kanál, tak ten zadám semka. Takže jsem tam přihlášený. Title. Co zvíme jako title? Úplně jednoduše, máme to zde, v tom původním Google Sheetu, který vlastně my jsme používali, tak vlastně ChatGPT nám vlastně tady napsal ten title, tyhle vlastně ukázky. A to my chceme, aby se použilo. Takže zvíme title, Canva, dáme map, tu file, v tomhle tom, tak vlastně my si opět nastavíme, odkud se to bude čerpat. A v tomhle případě je to ID, ale ještě k tomu všemu my si dopíšeme MP4, aby se to právě nahrávalo v té video formě. Následně data, to máme už připravené, že to se právě bude čerpat z té kanvy, z té kanvy jako takové. Následně si volíme video kategorii. V jaké kategorii tohle video vlastně bude na YouTube uploadnuté? Úplně jednoduše, já si to dám například education. Proč ne? Pokud si uděláte třeba nějakou hudbu, tak máte třeba music, máte zde třeba pets and animals a tak dále, travel and events. Zvolte si to podle sebe. Následně privacy, ale já se tohle video bude soukromé, neveřejné, anebo veřejné. Takže já se ho nastavím jako veřejné. Následně popisek, ten naštěstí není povinný, já ho sem dávat nebudu. A poté vy si vlastně jenom zakřížkujete, zda to video je nebo není dělané pro děti, i když tam není žádné násilí a tak dále, tak to video většinou pro děti není. Pokud to opravdu není cíleně dětský content, tak nechte no, jo? A úplně stejně nechte tady tohle. V tomto případě já jsem ready, když mi tady svítí. Jsem vlastně instantně ready to savenout, uložit si to a v tenhle moment já vlastně mám celý ten automatizovaný AI systém nastavený. Tak jediný, co mě zbývá, je si otevřít ten YouTubeový kanál a celý ten systém nechat běžet. On se aktivuje každý 24 hodin, nebo zde dole můžete kliknout na Run Once. Takže já se přihlásím na ten YouTubeový kanál a následně si to spolu testujeme. OK, jsem přihlášený a jsme aktuálně ready, takže dávám Run Once a spustíme tím vlastně celý ten proces. Takže najednou vidíte, že jsme právě v prvním modulu Google Sheet, teď už je to v té kanvě. Ta kanva z toho sestaví celý ten systém, vlastně, který my jsme chtěli. Teď tady vlastně nahoře vidíte tu jedničku, že už to vlastně ten první modul má za sebou jeden proces hotový z těch 10. Takže to si taky můžete vlastně kontrolovat. Jo, takže vlastně vidíte, že ten Google Sheet byl opravdu neuvěřitelně rychlej. Tak ta kanva z toho vytváří všechny ty jednotlivé příspěvky. Jelikož my jsme si to nemuseli vůbec stahovat, tak ona to právě celé vytvořila. Instantně to šlo přes Google Sheet do routeru a teď se to uploadovalo na YouTube. Takže já si otevřu YouTube, ten svůj kanál, kam jsem to házel, dám Re-enter a zatím nic. Ještě chvilku počkáme, zkusíme to ještě jednou. A vlastně, když se podíváte do hloubky, tak zde se nám aktuálně objevilo jedno video, jeden ten reel, jeden ten short v tomhle případě a máme ho zde hezky uploadnutý. Pokud to neuvidíte hnedka, nevadí, podívejte se potom třeba do YouTube studia nebo někam, kde ono se to včas uploaduje, protože to video se samozřejmě ještě musí uploadnout. Yes, ale už tam je. Hele, už se tam objevilo a máme zde vlastně, vidíte, Mindset over Comfort, #growth. A takhle to video následně vypadá. Samozřejmě, vy, když ho chcete mít ve větší kvalitě, zhledněte si kvalitnější fotky, hoďte to tam třeba ve 4K, že to chcete mít, a už si s tím více a více hrajte. To byl pouze ukázka, vlastně vidíte, že to instantně funguje jakožto YouTube Short, a já kdybych teď chtěl zkoušet a třeba si poslat celý YouTubeový kanál na citátech od Luka Belmara,
Stačí mi tomu dát třeba 2-3 hodinky, dát tam všechny možné citáty ze všech různých stylů, které mě napadnou, nebo klidně je po každém měsíci znovu a znovu opakovat a tím dennodenně ten YouTube prostě krmit. Pořád. Jenom si vždycky třeba ráno nebo večer si to otevřu, zjistím, hele ano, poslalo se to tam bezva a tím vlastně celá moje práce okamžitě skončila. Guys, to by pro dnešní video bylo všechno. Já doufám, že jste si z dnešního videa něco odnesli. Jestli ano, dejte mi like, dejte mi odběr. Pokud chcete více videí o AI automatizaci, dejte mi to taky vidět dolů do komentářů. Budu se moc těšit na vaši zpětnou vazbu a vy se mějte u dalšího videa. Guys, mějte se.